Ahoj, vítám vás u nového videa na kanále Svět Šipek a dneska to bude soutěžní video, vyhlášení soutěže a zároveň i soutěžní hra s Target Bolide 24 gramů Best of 11 First to 6 proti počítači. Mohli jste soutěžit o to, jaký budu mít v této hře průměr, kdo bude nejblíž vyhraje nějakou cenu, pokud to někdo trefí přesně, bude ta cena ještě lepší. Pojďme na to rovnou. Měli byste vidět nějaký setup mě, terče i výsledkové tabule, kterou mám jakoby tady na druhém telefonu přes aplikaci DownCounter. Žádný zdržování, protože toto bude na dlouho, je to first to six, takže to může být až 11 legů, pokud to budu mít s botem vyrovnaný. Natáčím to skoro hned po tom, co jsem natočil ty Phil Taylor Power osmičky, takže žádný čítování v tom, že bych věděl vaše tipy. Ještě nemám ani nastříhaný to video, vlastně ho nemám reálně ani dotočený, ani tamto. Takže pojďme zase 3 na rozhoz a půjdeme půjdeme hned do toho videa. Možná to i v průběhu videa zrychlím a stiším zvuk z mikrofonu, aby to nebylo moc dlouhý. Uvidíme podle toho, jak to bude jakoby rychle. Ještě jeden hod a jdeme na to. Tak, já si myslím, že dobrý, lepší to nebude. Takže právě se vám objevil i scoreboard a jdeme na to. Game on. Asi u tohohle toho videa nebudu moc mluvit, možná tam mám nějakou hudbu do podkresu, protože se chci soustředit a chci zahrát fakt co nejlepší hru, beru to jako trénink. Pojďme další kolo. A už teď vidím, že to bude docela dost dlouhý. Takže to asi jdeme zrychlit. Uvidíme se vždycky až u zavírání. To 37. Jo, já měl 77, ne 67. Oh, 26, že? Jo. Tak, pojďme. Takový kousek, nedopočítal jsem to, teď to tam rychle naházím. 60 a 51 je 111, 124. Myslel jsem si, že mám 67, proto jsem mazal na 17. Vidíte, že když nemáte ještě tolik nahraný, můžete udělat ty chybu v počtech, není to problém. Pojďme to dozavřít. 13. První dobrou, respektive druhou dobrou. Vedeme 1-0 s botem. Pojďme. Zase zrychlíme a zase u zavírání se uvidíme.
Takže jsme na zavírání, udělal jsem tam jednu velkou chybu, jste mohli vidět. Volt má 36 a 111, pojďme to zavřít. To byla chybička, 30, 48. Volt nás teďka potrestá, měl by. Nepotrestal, že 3 po 13 to byl 12. Triple 13 krásný, ale a byl 12 nepadl a teď už nás boss potrestal a je to 1-1, takže pojďme zase k zavírání, zrychlejme. Na zavírání máme 80, pěkný náskok, pojďme to doklepnout. Uf. 60, těsný miss double 15 na úskor, naštěstí. 20. A první dobrou. 2-1 vedeme. Tak, tak. Jinak to, co vám tam skáče do scoreboardu, je, když zapisu, pokud jsem měl pokusu na double. Pojďme zase zrychlit. Jsme zase u zavírání, máme 131, pohodový náskok. To je 11. 51. 99 na 32. Máme nachystaný, nádhera. Nádherná, nádherný like zatím. Teď jenom pinknout první šipkou. Vidíte, těsněji už to být nemohlo. Doufám, že to vidíte, vypadá, že jo? Pořád je to dobrý náskok, pojďme. Šestnáct, ale... Zase milimetřík, takzvaný odrát. A teď už musíme zavírat, ale teď už není na co čekat. Ano, skor. A bot nás nepotrestal. Tak teď už je naše chvíle. A tady většinou vidíte, kde končí moje snahy. Já se dostanu docela rychle na double, a když už jsem dostal rychle, tak to potrest prohraju. A bot mě opět nepotrestal. Ale já nemám kudy, teď se mám utekl asi z záběru. To už... Teď už mě bot potrestá a tato hra přesně ukazuje, že já vždycky skončím a buď hraju špatně mezi hru, anebo nezavřu.
2-2, pojďme zase to zrychlit. Sedm jsem hodil teďka, zavíráme 74 klasickou cestou 3 po 14 nebo 16. 63, 13, 4, 59. Ah, 21, 24, 35, počítám li dobře. 21, 25, 36, teda takhle, tak. Tam jsme se samozřejmě dostat nechtěli, bo já ne, ani jedna šipka, všechny šipky špatný. Přemýšlím. Skoro. Život. A bot nás nepotrestal. Ještě jednou ta správná cesta. A teď už nás bot potrestá. 14.29. Nejhorší je, mně se stalo dvě takové hry, většinou za sebou, a pak mi odejde hlava, teď je to 3-2, pojďme zabojovat. Bot už je na zavírání, respektive už zase není, protože 69 tady v této aplikaci vždycky dá první kolo no score. Ale my zkusíme si hrát. Šedesátkou, pětkou na 170. Bot tady dá no score. My zavřem Big Fish, můj první v životě. A bude svět krásný a zase to bude 3-3. Takže 54. Loči teď se hraje někam na 32, si myslím. Čo tak bývá? 36. A na nás bývá zavřít 116. Bo teďka zavře, to budeme teď 4-2. Je to tak. Pojďme, se to zrychlíme. Jsme na 90. Zavřeme to. A 38. Pojďme.
Tady jsou primárně dvě, teoreticky tři cesty, 12 double 20, 20 double 16, už jsem viděl i 16 na double 18, ale já to zahraju takhle. Třicet čtyři, 36, špatně počítám. Tak, nevadí. Samozřejmě double 8. Jo. 3-4 z mýho pohledu. Pojďme ho dorovnat. Padesát jedna zbývá. Opět dvě cesty. 11 double 20. A nebo 19 double 16, když ho trefíte. 48, to je naštěstí dobrý číslo. A 34. Akorát nesmíte takhle minout. 24, 36, 39. Jeden pokus na double bill. Takovýhle chyby mě sráží. Musím se naučit jich vyvarovat, ale aspoň si zkouším všechny. Nebude na terči. Double 6. Zůstal nám double mistru, uvidíme, jestli se na něj hodíme. Hodíme si na něj. A je tam! Come on, 4-4. Pojďme, teď ho zničíme. Takže mám 98. A 14 za 14. 28, počítám je dobře. 14 za 24, 38. 60. Tak, 60. Pohodový náskok. Kousilý línek chyběl. Tak, pojďme. 10. To je moc, škoda, to je moc. A teď už musíme, come on.
5. Teď nás bod potrestá, bude to 4-5. Je to tak? Pojďme. Blížíme se do závěru. 151 hozeno, bod má 130. Uvidíme, co s ním udělá. Šedesát, 79, 89, 90, 7, počítám-li správně. Jo. Takže double 8 na dorovnání na 5-5. Jen jsem ještě dneska netrefil. Ale double 4 mě drží. 5-5, zahrajeme si tedy s botem Decider, ten už nebudu zpomalovat, zrychlovat. Vůbec netuším, jaký je průměr. Ale je mi to jedno, já teď chci porazit toho bota, fuj, to byl úlet. Těžký úlet z první šipky. Dvěma neúletama, který ale nezapadli tam, kde měli. 60. Toto video slouží i mně jako taková ukázka toho, jak hraju. Budu to mít natočený celý, sestříhaný, nesestříhaný si to nechám. Abych věděl, co zlepšit, co dělám, když se trefím, jak to dělám, když se netrefím, jestli tam je nějaký rozdíl. A tak, na čem zapracovat? 58. Šedesát. Můj odhad na průměr je tak kolik? 58. Myslím, že bude. 263, to je triky číslo. Teď už ne. Když hodíte z první nebo z druhé šipky 60, musíte jít dolů, aby vám zůstalo 164 na konci. Po případě začít dole jednou 19. Teď zvolíme cestu přes 18, to je silný. Začínám jeden triple. To nemáme. 92 zbývá. 91. 31 jsme hodili. 31. Nervózní závěr tohoto vypjatého zápasu.
Takhle, to jsem přesně chtěl zkusit double-double na frajery se, ale nevyšlo to, ale aspoň máme nachystaný bod taky ovšem. Double 15 na víru v zápase. No score. škoda. Potrestal nás bod? Nepotrestal. Máme ještě jednu šanci tento zápas vyhrát. A je to tam. Vyhráváme 6-5. Průměr teďka vám vyskočí je 56,35 bodů na tři šipky. Uvidíme, kdo z vás bude nejblíž. Já to teďka ukončím. Ještě za chvilku se uvidíme znova v prostřihem, až budu vědět, kdo byl nejbliž a vyhlásím vítěze. Takže hodně štěstí za pár vteřin. Takže jsem zpět. Pro vás je to chvilička. Pro mě uběhl týden od vydání videa. Už známe vítěze, soutěž byla ukončena. Finální průměr byl tedy 56,35 a vítěz je Petr Blecha 9395, který typl 56,4, což jenom o 5 setin vedle mýho průměru. Takže obrovský přesný tip. Byly tam i nějaký typy, který byl třeba 3-4 desetiny, ale Petr vás všechny přeskočil. A jelikož se Petr vlezl do jedné desetiny od mýho finálního průměru, tak já jsem dle mé předchozí dohody zvýšil cenu a odměnu za tuto soutěž a Petr si tedy bude moct vybrat nejenom z Vidmau Fusion a Target K Flex, ale i z Condor X, po případě Condor Zero Stress. Nechám to na něm. Petře, gratuluju k výhře, ozví se mi do komentářů tohoto videa s nějakým kontaktem a já tě budu kontaktovat a domluvíme se, jaký přesně typ a kam ti to mám poslat. Já vám děkuji za shlédnutí tohoto videa, za soutěžení v soutěži a budu se na vás těšit u dalšího videa brzo. Ahoj!